fotu. Dobrý den všem, zdravím vás všechny a jsme tu zase u Two Man Show. Tak a dneska se budeme bavit o tom, počkej, kdybych to byl žáček, tak bych to věděl. To bude bez tak o těch hudebních stylech. A mám tu ještě kytaru. Kdybyste nevěděli, tak to je elektrická kytara, aspoň myslím. A tady se točí špáčkou. A funguje. Ty jsi normální? Ani s tím zacházet neumíš. Co tu děláš vůbec? Nazdar, jsem žáček. To bychom si to věděli. Věděli byste to? Jo, věděli by to. Fakt? Jo, věděli. Že máme jenom jedno video, tak jak by to mohli vědět. Máme 4 videa. No jo, ale tak nejdeš tam vidět. Ne? Teď jo? No, teď jo. Ne. Jo. Ne. No, neděj si z toho prdel. Takže tady máme díl o hudebních stylech a máme tu speciálního exkluzivního hosta. Ty vole, to je zase Němec. Lukáš Němec. Jo. Jo. Nazdar. Nazdar. Tak asi ho tam moc nevidíte, to je dobře, buďte rádi. No, to jsem zase. Tak jo. Tak máme malou webku. Tak jedně, že bychom se tak trošku posunuli. No tak, jak si říkám. Tak jo, co nám tady řekneš o hudebním style, tom tvojím hudebním stylu? Co posloucháš? Dneska. Disco, ano. Jo, pojďte všichni. Jo, tak přesně disco, ano. Ano, tak dobré. Co nám řekneš? Co je na tom tak zajímavého? No mluv! Dobře se od toho tančí. To se tančí i na všechno. Jo, přesně se tančí. Tak prostě jsou dobré písničky. A co tě na tom zajímá? Že snad zpívá, na rozdíl od jakých jiných stylů. Například? Dramy. V dramech se taky někdy zpívá. Tak dobře, techna. Tak na jsou na hovno, to neposlouchejte, to jenom feťáci poslouchají. Přímo. Ne, to ne. No to zdám, mám plno kamošů, kteří poslouchají. Tak no, ano, přesně, ano, vůbec feťáci nejsou. Zdravím tě, koně. To jsou jenom předsudky, ano, neberte si to. True dance. Techman. To není techno. Co to je? To je hip-hop. Ježiš. Co máte všetci proti hip-hopu? To je prostě nejlepší styl na světě. Prosím tě. Všichni buďte ticho. Nejlepší je rock a metal. Tak to asi ne. Tak to asi jo? Ne, dobré, konec. Neposlouchejte, jsou to úplně kokoti. Ne, dobré, konec. Všechny styly jsou dobré. Ukážu ale jinčí. Nemám pravdu? Ano, náš extra host to posoudil. Ano, přesně tak. No tak, co nám povíte ještě? Co by vás zajímalo? Jo, a taky vám můžu říct, že jestli budete mít nějaké, jestli po zkouknutí toho videa, jestli se vám bude líbit, neříkám, jestli se vám může líbit, jestli se vám bude líbit, tak nám píšte na Facebooky. Můj Facebook je Kudrnáč Kamil, můj je Jan Žáček. Můj je Lukáš Němec. Ale píšte radši mě a... A mě. Ani ne. Ticho. Prostě píšte mi, co byste rádi udělali za díl a my to třeba uděláme. Ano, ale další díl? Bude o čem? Ale proč? Ještě můžeme bavit o hudebních stylech. Hudební styly, a to je co? No však jo, budeme o tom mluvit, ale já neříkám, že jenom, že můžou nám psát na Facebooku. A to teďka vypadalo, jako bychom to zakončovali. No. Tak sorry, no. Tak to ne. Pokračujeme dál. Ano, přesně tak. Pokračujeme, takže co je, asi hodně lidí poslouchá hip-hop jako já, takže a pozdravuju všechny, co tančí Sivolk a takové a obdivuju ty lidi, co to dělá. On to no, experti tady. A on já mi vůbec hrát na kytaru. Jo. Ty pamoč. Neví ani na co je tam ta páčka. Já vím, že se jenom točí. S kým se nemá točit. Tak to. No. Tak. Takže něco ty pověz. Takže, Lukáši,
Němčí na kaši? Ano. Asi jo. Takže Němče, řekni nám, jaké máš nejoblíbenější písničky? Hodně. Přímo. Jednu si vyber. Ale jedna z těch nejoblíbenějších, nejoblíbenějších. Košete si nechty? Já taky. Někdy. Ano, název. Ne, asi. Nevím, třeba Welcome to Saint-Tropez. Jak? Welcome to Saint-Tropez. A odkud to je? Welcome to, běžte do prdela. Odkud to je? Ty to ani nevíš? To posloucháš a nevíš to? Ale ticho. Tak on ví jenom, že jak na úlo stojí, tam napsat písničku a stáhnout. Ty to stahuješ? Ty půjdeš do kriminálu. Ale Víš o tom? to oni nemusí vědět. Sorry, už to ví, no. Hajzle. Já taky stahuji písničky. No. No. To mi neřeknete, kdo nestahuje písničky. No tak to bych Já. taky chtěl. Kecám. Taky si vím. To jsem si mohl myslet. No. Tak. Zelené. Ne. A je. Jo. No. No tak, co nám ty řekneš, Honzo, o Metalice? Metallica. Pochází z Los Angeles. To všichni víte, kde to je. V Kalifornii. USA, ano, samozřejmě. Amerika. Ano. USA, kontinent Amerika. Jižní, střední, západní, Západní není. Severní, ano, přesně tak, severní. Tak, co bych vám řekl? Má ty nejlepší písničky. například. Jaká se ti líbí nejvíc? Ano. Mně nejvíc? To je těžké posuzovat. Dobře, Není. tam má všechno nejlepší. My chceme jenom jednu. Třeba jako já, to musím říct. Tak říkej. Tak jo, třeba řekněme Master of Puppets. To je dobré. Ano, vám můžu jednu taky zahrát, jestli chcete. Tak to radši. Mám ji zahrát? Nebo Nic ne? neříkej, takže ne. Takže radši ne, ano. Ano, přesně tak, publikum dalo. Publikum je radši sticha. Ale já bych vám zahrál písničku třeba Nothing Else Matters. To hodně lidí tady tu písničku zná. A umíš Že- ji celou? Celou úplně ne. A umíš ji zpívat? Radši bych to nedělal. To Ale radši ty to doporučuji. pro nás uděláš. Ne, to já pro vás neudělám. Ty to pro nás uděláš. Ale ano, Já udělám. neumím zpívat. No to mě je jedno, ale... Když hraju. No, tak já budu hrát. No No, to tak jo. to by upadlo. To by upadl Amat. Takové. Mám ti zapnout ten? Tam se to zapíná. Ne, tam ne. Ne, to vedle. To je na levo. To je vyspínač. Ano, přesně tak. Tak Můžu? jsme opět tu. Zpívej. Jak se nespívá. Čáček je největší debil. A to by stačilo. To bychom takhle zabrali celý díl a to by nešlo. Ale teďka nám ty vypravy. Jsem slyšel, že posloucháš Majka Spirita. No, Tak je pravda. teď ho neposlouchám. Ale posloucháš jakoby v minulosti i do budoucna. Minulosti do budoucna, no. To asi tak půjde. No. To je asi jo, že? No, Posloucháš. poslouchám Majka Spirita, poslouchám hodně věcí. Jaká jeho písnička se ti líbí nejvíce? Asi Hvězdy, ne? No, hvězdy jsou dobré. Pak je Slomaky Víte, já to znám taky. Slomaky Slom. Potom sexy žena, jak má být, ona je prima dona sexy. Chápete, ne? A to jsme všichni, přesně tak. Slomaky Slom, nedá se s tím nic pravidla, tak to znáte taky. Nebo potom hip-hop je dobrý, od Majka Spirita. Nebo drsná písnička je od Jay Diesela s Tuffem, s jeho bratrem. Rolovací. To si někdy poslechněte, to asi znáte všetci. Dobré.
Kromě tady těchto 3 debilů. Ano, Sám se to přiznám. vlastně ne. Já si to přiznám, já jsem debil. Ano. Říkám, že já ne. Nebo tady Jáček, tak je. Tak dobré, tady tenhle díl asi už ukončíme. Asi a všechno. A co by bylo příště za díl? Co bude příště? Píšte na můj Facebook, Kudrnáč Kamil. Vy na můj, Lukáš Němec. Jan Žáček. Já jsem Kurda. Si asi moc věřím, že? Až moc. No, Chybo. tak posílám vám. Pusinku a naschle. Mějte se fanfarově. Zase v dalším díle. Nazdar.